Příprava nosných sloupů na střechu, prováděná odkůrováním samorostu nalezeného v nedalekém okolí, cirka 20 metrů. Je ještě v kůře. Trošku z druhé strany srazit ty šlivce, ne? Obráceně dobře, tady to z druhé strany. Ještě tak. No, už tak pokusit. Tam tohle jenom tohle. To asi moc nepůjde, no. Bude, když to uděláš něco, to bude a jenom no, a tam to... No, když vlastně vidím ten oblouk, že než rovnou, přijďte sem takhle sykat tam nahoře, víš, on jde o to, že musíte jako sem, a to vlastně vezmeš takhle, víš, jako netáhnout, že tam jen tak, no, takhle, ten oblouk, no, a ještě tady takhle naklopíme, to je lehčí se to máš. Mě to povede. Jdeš mi to takhle? Počkej, já taky mám dojít. Tak hoří, tak na tom pracujte, já jdu pro tu druhou třešinku. Já jsem říct, prezentaci budete mít připraveno zítra. Zítra už jsme museli dneska. Jo, a možná, že by bylo dobré, že na tom budete pracovat.